No, kdyby tam někdo dal nějakou bombu se štěrpinama nebo podobně, něco podobného, tak to asi bude dost bolet. Stačí i obyčejná pro pan Butanová lahev, to, když se blbě roztrhne. Jako kdyby tam pustili na začátku, jo, že to hořilo míň, ale teď když to hoří. Helena! Já jsem si dobrou uchádu. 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 Já j